Tak krásné dobré ráno vám všem přeju, já vás všechny opět vítám u mého dalšího videa, u mého dalšího vlogu. Já si tady jdu rozplíst luknu a jdu se pustit do dalšího dne. Dneska tady máme čtvrtek 11. ledna, mám ten pocit. Co je dneska v plánu? Tak já začínám nový vlog zase opět takhle ve čtvrtek, stejně jako minulý vlog. A já se jdu tady ráno pustit samozřejmě nějaké práce. A dneska, co mě čeká dneska, je, že jdu cvičit. Už mám teda domluvenou trenérku. Od minulého vlogu se teda změnilo to, že jsem si zjistila členství, setkala jsem se poprvé se svojí novou trenérkou. Měli jsme takovou tu první konzultaci, kdy jsme si řekli, co a jak, jaká je představa, a mám ji zaplacenou na celý měsíc. Ten měsíc obsahuje teda 8 cvičících lekcí, to znamená, že budu chodit dvakrát týdně. Pak tam máme nějakou tu počáteční konzultaci, pak tam mám nějaké úkoly, nějaký monitoring. Řekla mi, že mi klidně může pomoct i s jídlem, ale to já prostě jídlo se mu ráda věnuju a myslím, že s jídlem žádná potíž není, ale i tak to klidně můžeme probrat, když je to takhle v rámci toho balíčku. No takže jsem na to zvědavá na celý ten měsíc a po tom měsíci jsem si říkala, že si udělám takový finální verdikt, jestli je to teda něco pro mě, co mě bude bavit, co mě bude naplňovat. Doufám, že mě to bude bavit, protože bych ráda měla nějaký pohyb a tady tohle je super. S tím, že to mám takový kousek jako i od domu a mohla bych se vždycky tím jako zvednout trošku ze židle a něco jít dělat. Takže jo, mám samozřejmě jakoby členství měsíční ve fitku, takže tam případně můžu si jít i někdy jenom takhle sama, nevím, jestli budu vůbec chtít jít někdy sama, protože pořád jsem takový ten člověk, který se cítí trapně trošku ve fitku, že na vás všichni koukají, i když samozřejmě nekoukají, máte jenom ten pocit. A radši bych teď chodila právě pod dohledem někoho, než si případně nějakým špatným cvičením třeba i jako nechtít ublížit. Takže zatím takhle budu chodit, ale potom jsme se třeba domluvili, že by mi dávala lekce nebo nějaké ty kaučovací tréninky jednou do týdne a jednou týdně bych si třeba už potom chodila sama, kdybych už nějak jako věděla, co tam mám dělat, protože já se tam vůbec nevyznám a vůbec nevím, který stroj je určený na co a co v tom fitku mám vůbec jako dělat, abych si právě třeba i neublížila. No a cvičení mám teda ve tři. Teď jak si tady rozplítám ty vlasy, tak si myslím, že to byl asi úplně nejlepší nápad si je včera mít a uvidíme, jak se moc zapotím. Snad ne tolik. No a potom teda v 19 hodin vyrážíme na premiéru nového seriálu nebo další série oblíbeného seriálu od HBO True Detective. Tam teda já se přiznám, že jsem viděla snad jenom první sérii, první nebo druhou. S tím, že ty série na sebe nějak extra jako nenavazují, ale vždy to jsou nějaké detektivní případy. A tentokrát jsem četla v pozvánce, že to mají být dvě ženy detektivky a jsme teda pozváni na premiéru prvního dílu. Tak to vás teda taky vezmu sebou. A co nás ještě čeká? Další dodělávání, předdělávání, protože tento víkend jsem sama doma. Přítel vyráží pryč s přáteli a na celý víkend, takže jsem teda vás tady budu podnikat. Ale věřím, že se nějak zabavím, že společně něco hezkého vymyslíme. No nic, já si jdu teda udělat skincare a jdem se pustit do tohohle vlogu. Tak, je pomalu čas oběda a já se jdu tady vrhnout do přípravy boloňské omáčky, protože máme v lednici mleté maso a taky jsem tam viděla nějaké banány, které už byly tak jako na hraně, takže ještě asi udělám rychlý banana bread, který budeme mít i na svačinu, i na zítřejší snídani. A tak jdeme to. Víte co, jak tady na to tak koukám, tak mám o něco větší chuť na chili con carne, než na boloňskou. Tak jdem udělat chili con carne, našla jsem tady i fazole, takže na to mám asi všechno. Mm-hmm.
tell the truth real fast, and then we're probably done at last. Tak já byla rychle ještě nafotit outfit dnešního dne a vyrážím do fitka. Tak, já už mám po fitku, mám po sprše a zrovna se tady chystám na dnešní premiéru z HBO. No a chtěla jsem vám jenom říct, že dnešní hodina fitka byla teda něco úplně jiného. Je hrozně zajímavý vidět, jak to každý ten trenér prostě bere jinak ty své hodiny a zaměřuje se na jiné věci. A dnešek byl velmi zajímavý v tom, že Míša, což je jméno mé trenérky, tak se strašně začala z začátku a fakt jsme se tomu věnovali dlouho. Zaměřila se na postoj mýho těla, jestli stojím špatně, kde, jestli mám prostě střed těla v pohodě, jak držím páteř a tak. Takže jsme pracovali hodně takhle na začátek na tom, uvědomit si vůbec, jak stojím, jestli stojím dobře, jak vlastně moje tělo dýchá a tak. Takže na tom jsme trošku zapracovali a pak jsme si na závěr teda dali i nějaké to cvičení. Už mám předdomluvený lekce na příští a přes příští týden. Tak jsem na sebe zvědavá, už teď úplně cítím bedra a zítra mě nejspíš budou strašně bolet nohy. Ale mám ze sebe zase upřímně jako radost, že jsem se k tomu dokopala a teď už to mám jako fakt. Hledám tady tvářenku, že už to mám prostě fakt takhle fixně na měsíc a tím se i sama sebe tak nějak donutím, protože já jsem jinak na tohle strašně lajdák a potřebuji vždycky nad sebou nějaký takový byč ohledně cvičení. Tak, já jsem rychle domalovat, nic tady teď nedokážu najít a vyražte s námi na premiéru, rychle se něco hodím a jsem na to zvědavá. Krásné dobré sobotní ráno vám všem přeju. Já vás tady zdravím hned takhle po ránu z mé šatny. A já jdu ještě využít toho, že můj přítel je dneska doma dopoledne a jdu ho poprosit, ať mi tady pomůže pohnout se skříní. Ať si konečně tady můžu dát ten svůj toaletní stolek a konečně si ho zaplnit a nachystat a těším se na to. Ještě teda nemám všechny věci, ještě mi chybí takový pořadač, takový kolotoč a ještě nějaké pořadače do toho šuplíku, ale už si to aspoň tak předchystám. Tak, stůl přesunul, skříň posunutá, posunuli jsme to samozřejmě tady na kusu látky, ať nepoškrábem podlahu. No a teď já přemýšlím, co s tím, protože samozřejmě to vypadá moc pěkně, že jak, ta, jak si šuplíky jsou hlubší než ten stolek. Ty šuplíky budou asi někde jinde, ale jinak si myslím, že tady by ten stolek teoreticky mohl stát, je tady asi tak světla a musím to vymyslet, ať tam můžeme přivrtat to zrcadlo. Tak já jsem teda zma ve výklenku, kde už teda nemáme stromeček, ale je tady strašná zma. Dotočila recept na brownies Ferrero Rocher s nutelou. Je to extrémně dobrý, ale je to teda obrovská kalorická bomba.
recept už jste nejspíš viděli na mém Instagramu. Takže já to tady jdu doklidit a vyrážím do obchodu koupit pet lahve, protože dneska budeme stáčet moji kombuču. Tak jinak takhle vypadá ten dezert. Jsou tam takhle kuličky Ferrero Rocher. A já to jdu teď nakrájet, protože přítel vyráží na letiště. A tak mu budu dávat kousek sebou. Tak já už vás zdravím zvenku. Nemůžu se vynadívat na své vlasy. Přišla jsem na novou metodu natáčení těch vlasů mých na loknu. A přijde mi, že to vypadá přirozeněji. Nejsou takové prasečí ocásky, jak to já říkám vždycky, nebo ovečka. Ale vypadá to spíš jak nějaká foukaná co z Dysonu, nebo když si foukáte přes kartáč. No nic, já už jsem teda sama doma. A říkala jsem si, že vyrazím takhle na procházku. Ať se trošičku protáhnu, ať nesedím jenom doma. Stavím se ještě pro lahve na moji kombuču. A využiju ještě denního světla, když dneska je přilená tma. A potom společně se vymyslíme, že jsem takhle na celý víkend sama, až do pondělí. No tak, zkusím nějak naplánovat. Tak, ale nevím, co z té mé procházky bude, nechce to ostřit. Oni tam fakt jak chce spolupracovat v té hrozné zimě. Tak, venku už se nám dělá šílená tma, ale já se teda vrátila domů a nachystala jsem si tady suroviny na dodělání kombuče. Já vám to točím celé na Instagram, můj hokus pokus, po druhé v životě zkouším kombuču. Minule jsem totiž, když jsem ji dělala asi před dvěma a půl lety, skončila v této fázi a vůbec jsem neměla ty vědomosti, nebo nikde jsem si asi k tomu moc nic nenašla, nebo tolik informací ještě na internetu nebylo ani ke kombuči, k kvašení číslo 2. Protože tohle teda, nebo fermentaci. Tohle fermentace číslo 1, kdy vy takhle naložíte vaši skobu neboli houbu kombuči do nálevu čaje s cukrem a necháte to zhruba 3 až 5 dní stát a stane se z toho už jakoby chuťově kombuča. No ale aby perlila a aby byla chuťově jako ta, kterou si koupíte normálně v obchodě, tak je zapotřebí udělat fermentaci číslo 2, na kterou se teda teď chystám. Já jsem se stavila do obchodu, koupila jsem si takhle PET lahve, protože sice jsem si koupila krásné skleněné, ale dočetla jsem se na internetu, že se často stává, že tím, jak to začne kvasit a začne vznikat ta perlivost té kombuči, tak mohou skleněné lahve prasknout, což se docela bojím tady v tom novém bytě. Nechci tady, aby mi vybuchla kvašená věc, aby to tady smrdilo a nedej bože z ničeho parkety nebo tak. Tak jsem se dočetla, že je lepší teda fermentovat v plastových lahvích, které, když se natlakujou, tak přece jenom něco víc vydrží. No a na tu fermentaci už potřebujete nějaké ovoce. A já jsem tady ráno dělala fresh a zbyla mi z toho hromada pulp, no anglicky, no to je dřeně z toho pomeranče. Mám tady kousek limety a nastrouhaný zázvor. No a teď to teda přeliju takhle do lahve. Dám tam na dno to ovoce, dám tam ještě trošičku cukru a nechám to zase pár dnů kvasit. A už z toho vznikne krásně perlivá kombuča, nebo teda doufám a jsem na to upřímně zvědavá. Já tady jdu uklidit ten výbuch po natáčení té kombuči a jdu se vrhnout na přípravu oběda. Mám už skoro půl čtvrté, nestíhám dneska nějak. No a dostala se upřímně hroznou chuť na Indii. Nemám zase tolik času, protože jsem si vzpomněla, že ještě jsem se podívala, že mám dneska objednané nehty, protože moje nehty pořád se drží ještě ve vánočním duchu a máme 13. ledna a už by to chtělo změnu, hlavně mám tady tenhle už zlomený. A jdu se na 45 na nehty, takže dneska to mám fakt takový svůj holčičí program. Mám svou knížku, většinou na nehtech pracuju jednou rukou, ale dneska je sobota, takže se vezmu jenom knížku a odpočinu si takhle a než tam půjdu, tak si musím uvařit ten oběd. Takže zkusím udělat nějakou rychlou indii a snad se mi to podaří. Nevím, co mám s jinou natočit. Už tady mi bliká baterka a tamta se ještě nestihla dobít, protože venku totálně vymrzl mi foťák a ta baterka je úplně KO. Tak jenom tak prostě v rychlosti. Jinak celý recept na butter chicken mám na Instagramu, někdy je z loňska, taky z leden, únor nebo něco takového. Tak se když tak můžete mrknout, tam je vám o
to ukáže jenom výsledek. Tak, já už jsem zpátky z nechtů, které jsem si teda nechala dneska udělat úplně obyčejné, nechtěla se mi tam trávit věčnost, protože vždycky, když si něco vymyslím, tak jsem tam o 3/4 hodiny díl. No a po cestě jsem se teda ještě stavila pro kapsle do Nespresso. Tak a krásně jsem teda pohla s knížkou. Ani nevím, jestli jsem tady ve vlogu říkala, co teď čtu, na Instagramu jsem to ukazovala. Ale čtu od Colleen Hoover, já miluji její knížky. Nedávno jsem četla podruhé Námi to končí. A teď jsem se rozhodla, protože nedávno vyšla, i když nakonec jsem se rozhodla, že to budu číst v angličtině, aspoň trochu procvičím angličtinu, pokračování Námi to končí s názvem překvapivě Námi to začíná. A je to vlastně, pokud jste Colleen Hoover četli Námi to končí, tak je to vlastně pokračování příběhů Atlase a jak ona se jmenuje. Teď mi to úplně vypadlo. Takže pokud knížky od Colleen Hoover neznáte, tak vám je můžu, tohle mám, hrozně moc doporučit. Já jsem o ní přečetla asi úplně všechno. A jsou to knížky, které se za mě, stejně jako knížky třeba od Bea Paris, které se čtou sami jedním dechem. Já jsem to začala číst před čerejškem a jsem skoro v půlce. A už se těším, až tady k tomu zase lehnu, umiju si vlasy, dám si masku a začtu se do té druhé poloviny. Tak. To je můj plán dnešního dne. Ještě si tady znovu ohřeju to indické jídlo, co jsem vařila. Udělám si k tomu nán a dám si tady svíčku, zapalím si aromalampu a lehnu si na kauč s knížkou, zabalím se pod deku a to je plán mého dnešního večera. Do this every day, and I'm still so amazed by you. So hold me tight through the night. It's just us two. Krásný den vám všem přeju, krásnou neděli, já vás tady zdravím ještě takhle v pyžamu. Když máme tu neděli, tak je to takový pyžamový den, ale jdu se převlíct a jdu dneska předělávat tamto křeslo. Dopoledne jsem tady točila recept na moji oblíbenou víkendovou snídani, což je turecké vejce, takže jsem najezená a můj plán je takový, že dneska chci tady uklidit, chci předělat to křeslo. Plus kolem 16:15 má dneska do Prahy přijet můj brácha, který zítra letí do zahraničí. Tak jsme se domluvili, že se potkáme na takovou večeři na pivo. Ale to bude až někdy kolem 17:00. Uvidíme, jaké bude mít zpoždění. No a dneska nám i vylezlo sluníčko, tak já teda jako přemýšlím, jestli se nepůjdu ještě předtím na chviličku projít. Tak, tady máme takhle naše růžové křeslo. A tohle křeslo je normálně ve výklenku, byl tam teď je vánoční stromeček a teď jsme to křeslo zatím nechali tady, protože v tom výklenku teď moc ani nesedíme, protože je tam strašná zima a máme ho zazimovaný. No a já jsem si říkala, že ta růžová, už jsem trošku přerůžověla tady tím křeslem a přijde mi, že mi nám tady moc jako nepasuje, chceme to tady mít takových jako tlumených barvách a případně třeba nějakou smaragdově zelenou nebo jenom nějaký jako polštářek, ale celé růžové křeslo už je na mě trošičku moc. A já jsem typ člověka, který nerad jako kupuje nový nábytek, pokud to není úplně nutné. A jak víte, i moje tady, moji sedačku jsem koupila z druhé ruky, a tady ten stolek ještě taky budu předělávat, ale to jsme taky koupili na marketplaceu. No a já se rozhodla, našla jsem si nějaký tutoriál, a koupila jsem si medvídkovou takovou bežovou látku. A budu to křeslo dneska čalounit. Jsem na sebe upřímně zvědavá, jak tohle dopadne, jestli se mi to nějak podaří, ale doufám, že teda jo, tady ten poštář je totiž samostatně, tady ty boky nějak zvládnu a koupila jsem si ještě takovou tu sešívačku na to a uvidíme, jestli se mi podaří přečalounit to křeslo.
bez újmy na mém psychickém zdraví, jestli to jako bude na mé nervy v pohodě a jestli to zvládnu. Výhoda toho bude, že vlastně ta látka bude na té růžové, takže kdyby se mi to nepovedlo, nebo se nám to přestalo líbit, vždy se můžeme prostě k té růžové vrátit a prostě je to takový hokus pokus. Tak, než se do toho pustíme, tak já si do tady vybalit teda všechny ty věci, co na to budu potřebovat. Já jsem si objednala, teda jak jsem říkala, tu látku a plus. Takový ten koník, akorát je to právě na zafixování látek, třeba k nějakému nábytku. A to tady vytáhnu. Vůbec netuším, jak se tomu česky říká, ale asi sešívačka. Takhle i s dostatkem, doufám, nábojů, takže tohle budeme potřebovat. A pak jdem na tu látku. Já jsem teda objednávala barvu se tak jako odhadem. Tak doufám, že se tady bude hodit a že to bude podle představ. Já ještě doufám, že jsem teda objednala na dostatečné množství. Dívejte, já myslím, že vybrána naprosto skvěle a je to pořádný kus. You say that something's got to give. You say it's one way to live. Tak jo, zatím to vypadá takhle, všude se válí zbytky látek a tady ty odstřižky, chloupky, ale mám hotový polštář a tady tak nějak na zhruba mám hotové křeslo, nebo některá část už hotová, tady tohle mám zatím jenom takhle naaranžované, protože mi došly náboje do této věci. Já jsem myslela, že je jich tam dostatek a v té pistole nic nebylo, byl tam jenom ten kousek, který tomu dali. Takže já vyrážím asi za hoďku se potkat s tím bráchou a zkusím někde se stavit ještě do papírnictví a večer to tady dodělám. Say something that will make my day. Tak jo, já jsem přelečená, jenom si vezmu mobil za víčky a vyrážím do centra potkat bráchu a sehnat ty náplně do té sešívačky, tak jdem. These memories of her won't go away. Tak, malej fail, chtěla jsem šla na moje do papírnictví. Prostě jsme koupila náboje do sešívačky a vůbec mi jako nedošlo, že se vyrábí v ruce, v více do velikostech a teď to otevřu a jsou extrémně malé a vůbec do té mojí sešívačky nefungují. Takže tohle se úplně nepovedlo, takže já si jdu pustit dneska při neděli Smysl pro tumor, což je nový seriál České televize. Minulý týden byl první díl a vypadá to zatím docela nadějně, je to teda docela dost smutné a vede to člověka k zamýšlení, jak se má jako vážit zdraví a že takové věci se, nedej bože, prostě dějí i mladým lidem. Tak to si myslím, že bude zajímavý seriál o tom, jak probíhá léčba rakoviny u mladého člověka, ještě k tomu studenta medicíny. No a některé věci na tom křesle ještě potřebuju zašít, tak to budou toho šít, když teda nemám ty náboje, protože jsem si prostě koupila tady ty prdioly malý. Krásné dobré ráno vám všem přeju. Dneska už tady máme úterý. Já jsem se vám včera vůbec neozvala, ale včera jsem zároveň dodělala to křeslo. Takže vám potom ukážu, jaký je teda výsledek mé práce a podle mě se teda docela dost povedlo. No ale dneska se vám teda ozývám, protože je něco zajímavější den. Já totiž vyrážím dneska na 11.30. na nějaké degustační ochutnávku nové pražské restaurace. No a ve 3 hodiny jdu cvičit. Už jsem, jak jsem říkala minule, už mám docela stanovený režim a vypsané hodiny takhle i dopředu. Takže dneska ve 3 doufám, že nějak to zvládnu, ale na všechny ty aktivity vás dneska samozřejmě vezmu sebou. Takže já se jdu rychle namalovat, protože ještě potřebuju před odchodem dotučit výsledek mé kombuče.
Já jsem ji teda zakládala v sobotu s tím ovocem, takže se vlastně probíhala fermentace číslo 2. Vypadá to teda nadějně, kombuča začala perlit, dokonce mám pocit, že mi ta láhev za chvíličku vybuchne. Takže jsem říkala, že už to dotočím a ochutnám, takže uvidíme, jak se povedlo mé druhé vytváření kombuči v životě a už mám na cestě. Objednala jsem si pořádnou houbu, protože teď jsem nějakou malinkou, se kterou jsem mohla udělat vlastně jenom litr té kombuči, což vlastně celý ten proces, když tím absolvujete, tak chcete, abyste měli aspoň 3 láhve, protože tu jednu, že jo, to si každý nalijete skleničku a máte potom. Takže jsem si objednala, přímo sleduju jednu facebookovou skupinu, kde si vlastně takhle lidi radí ohledně kombuč a nechala jsem si od jedné paní zaslat, koupila jsem si od ní pořádnou houbu, se kterou už budu moct dělat i větší množství. Takže se na to těším, dneska by to mělo dojít, takže to ještě vyzvednem. No, já si jdu rychle nachystat, namalovat a my se uvidíme za chvilku. Tak a já vám jdu ukázat, jak dopadlo mé křeslo. Já jsem upřímně hrozně byla překvapená z toho, jak ten výsledek vypadá, protože možná byste ani nepoznali, že dřív bylo růžové. Strašně dobře se s tou látkou pracovalo. Zejména z toho důvodu, že vidíte, že má prostě vzorek, má tady ty chloupky, takže se v tom všechno schovalo, schovala se v tom niť, takže tady prostě vůbec jako nepoznáte, kde jsem to sešívala, tady ten roh je celý sešitý, vůbec nepoznáte, kde se nachází vlastně ty. Tady mi kouká trošku nitka, tak to dobře, tak tady to jde trošku poznat. Vůbec nepoznáte, kde je vlastně ten náboj z toho, z té sešívačky, která to celé takhle jako uchytila. No a já bych řekla, že se to teda povedlo a rozhodně to tady zapadá víc než ta růžová. Jinak, kdybyste chtěli, tak odkaz na tu látku vám dám dolů do infoboxu. Já jsem ji našla na Allegru s tím, že metr stál asi 160 korun. A tady na tohle celé křeslo jsem objednávala 4 nebo 5 metrů. Vím, že jsem se vlezla kolem 550 korun za vlastně celou tu látku a tu sešívačku jsem ještě kupovala, ta stála kolem 200, ale tu zase využiju ještě na vícero věcí takhle. No, takže vlastně za 500 můžete mít celé nové křeslo. Ještě vám to tady takhle ukážu ze zadu. No, dívejte. Povedlo se. Takže to vypadá teda takhle a tady vlastně i předtím to bylo, že ta látka vůbec není zezadu, že ho vidět. Takže jsem využila, zbyl mi úplně kousíček, takže jsem se to hezky vypočítala. A tady tohle je teda výsledek. Tak, já už jsem nachystaná a jdu se tady pustit do té kombuči, která, jak můžete vidět, je totálně napresovaná. Tak doufám, že mi nevybuchne a dám to ochutnat. A vy ochutnávku uvidíte v Reelsku, ale pak ji tady teda taky ochutnáme ještě do vlogu. Jinak jste se mě pod minulým vlogem ptali na to, co mám za rtinku, nebo lesk na rty, když jsem vybalovala ty vánoční dárky. Tak já, co na rtech nosím jako non-stop a kdykoliv, kdy na mě uvidíte nějaký takový les, tak je to právě tahle kombinace a vzpomněla jsem si na to, když to mám na puse. Takže já si vždycky rty ohraničím tuškou od L'Oréal Paris. Dávám na ní ještě tak odkaz dolů do infoboxu. A pak u mě vítězí tady tyhle hyaluronové lesky. Mám je v několika odstínech a myslím si, že právě minule jsem měla tenhle. A to je odstín. Kdyby to tady tak bylo napsáno. Ale já vám to zjistím, protože ten odstín poznám a dávám odkaz taky dolů do infoboxu. Tak jo, já už tady ochutnávám. Nalila jsem si to tady do skleničky s ledem, protože to miluju pít právě s ledem. Ochutnala už jsem to do Reelska, ale chuť je jako kombuča, voní to jako kombuča. Jediné co, nechala jsem to asi o den díl, než by si myslím, že mělo. Ale tohle je věc, která si člověk musí vypilovat, protože vždycky záleží hrozně na teplotě, kterou máte doma, kde ta nádoba je, jestli blízko topení, dál topení, moje byla docela blízko. Takže tím teplem se ta doba, ta samotná fermentace zkracuje. Takže už to mám vychytaný, nebo vyzkouším další várku, tentokrát ji nechám míň, ale bublinky jsou a já požiju hodně bublinek, takže jdu to teď slít a kombuče vám potom vydrží v lednici, co jsem četla, zhruba 2 až 3 týdny, takže jako my toho máme málo, takže to vypijem hned, ale pro případ další. Tak jo, na zdraví. Ňam. Tak a já to jdu tady slít. A dám to do lednice, protože v lednici už to pak neprasuje.
No. Tak mám jí málo a širokou. Možná trošku moc, ne? Trošku. Dám zkrátky. To má jako hodně výraznou takhle. Super. A takovou koncovku do polu. Ale když si necháš přetáhnout, tak máte do octa. To štiplalo lehce. Štiplalo, no. Musím to nechat kratší dobu. Ale je to dobrý. Tak já už vás zdravím z domova, jsem úplně totálně před spodem, mám nadspaný břicho. Degustace v La Pietro byla úplně skvělá, takže kdybyste hledali tip na nějakou dobrou italskou restauraci, kde mají úžasnou pizzu, tak oni vlastně začali s pobočkou v Plzni, která se jim tak uchytila a rozrostla, že už neměli kapacity a chtěli to trošku rozšířit, a tak udělali novou restauraci tady v Praze, kde jsme teda dneska byli na degustaci. A já jsem předspaná a zhruba za půl hodiny mám jít cvičit, takže já si jdu vzít cvičící věci a ještě se jdu tady kolem někde projít, ať mi trošičku slehne a nejdu tam úplně s plným břichem. Takže držte mi palce, ať mi není zle, to byl to úplně nejlepší nápad. Tak já se tady s vámi jdu pro tenhle vlog rozloučit, protože jsem ho dneska začala stříhat a jsem takhle dlouhý, takže to tady nebudu protahovat. Já se na vás budu těšit zase u dalšího videa a mějte se zatím hezky, tak ahoj!